Jdu podél vodící linie, čárka. Pamatuju si to, jako kdyby to bylo dneska. Dvoje schody s podestou, čárka. Vyšla jsem k autu, který jsem měla zaparkovaný u chodníku. Po pravé straně mřížová vodící linie. A to bylo prostě fakt mřík. Po několika metrech doleva schody, tečka. A najednou jsem má politáky silný. Ty šance na přežití mi moc velký nedávaly. Když se mi to stalo, tak mi bylo 25 let. Vůbec jsem si to nepřipouštěla, že bych mohla umřít. Mě tohle udělal člověk, se kterým jsem chodila přes 2 roky a plánovala jsem s tím budoucnost. Bože, jsou gíčový květ. A ty třeba nemáš strach, že nevidím, že bych to jako nezvládla. Proč? Ty otváraný dverí. Rychlý má do prsta. Někdo mi vyzal farbu z lic. Chceme prostě těma našima příběhama motivovat ostatní, aby to nevzdali a aby na to nebyli sami. Utěkla, zobral si čo nepatří. Nikdy to nevrátí, odnáša to pekla. Myslím si, že jsem se naučila být víc laskavější, ať už jako k okolí, nebo hlavně sama k sobě. Netuším vlastně, jak vypadám.